Čau, Žido, já vás vítám u dnešní recenze, neboli G-review. Jak už jste si podle předchozích záběrů mohli všimnout, dneska budeme recenzovat AAP01C a myslím si, že to nemusíme dál vykecávat a jdeme rovnou na to. Ještě takhle na začátek bych chtěla poděkovat Anareusu za propůjčení tady té pistole. Není moje, takže ji tady mám opravdu jenom tady na testování. K samotnému AAP01C. Měla by to být zkrácená varianta AAP01, neboli AAP01 Compact, pokud se nepletu. Vzhled jako takovej, mně osobně se AAPčka nelíbí. Jo, je to tak, mně se prostě vzhledově nelíbí. Naprosto respektuju vás, kterým se líbí, OK, ale já to prostě úplně nemusím. Teď už se ale budeme podívat na konkrétní detaily téhle zbraně. První věc, máme tady jazyčkovou spoušť, jako najdeme například u Glocka. Vybito. Tak. Když se podíváme, tak tady je tady ta jazyčková pojistka vlastně, že když to zmačknu z boku, spouští nejde zmačknout, když zmačknu i s tím jazyčkem, spoušť jde promačknout. Jedna z pojistek, který tady ta zbraň má. Další z pojistek, když už se o tom bavíme, tak je tady to tlačítko. Přepínací. Když zasunu z levé strany, tak je zbraň zajištěná, spoušť zůstává ve přední poloze a nejde promáčknout. Když zpátky chci odjistit, zmačknu z této druhé strany. Mám odjištěno, můžu zmačknout spoušť. Jedna z věcí, která je tady i celkově na AAPčkách fajn, je, že tady ten čudlík má z boku takovou červený obrys, takže vidíme, jestli je zbraň zajištěná nebo ne. Tak, přesouváme se dál. Oproti původnímu AAPčku má AAP01C už trošku lépe vymyšlený přepínání ze semi na full auto. Ano, tato zbraň umí full auto jako svůj předchůdce AAP01. Přepínání na full auto máme tady vzadu. Když se podíváte, tak tady je S, F, takže semi, full auto. Teď momentálně máme přepnuto na semi. Přepneme, máme přepnuto na full auto. U klasické AAP jedničky jsme měli ten systém, že když jsme stáhli závěr dozadu, zajistili jsme závěr, tak tady vzadu je přepínání. Bylo to trošku nešikovné a právě tady to je jedna z věcí, které se změnily. Ano, tady to AAPčko není v základní konfiguraci, ne, není moje. Jedna z věcí, které hodnotím velmi pozitivně, jsou světlovodná mířidla. To je za mě suprová věc, mě osobně se s nimi míří poměrně hezky, takže to je určitě za mě plus. Tak, přesouváme se dál, jdeme na rozborku. Ta se provádí přes tady zadní tlačítko, zmačkneme, odklopíme tady tu horní část a teď vytáhneme. Jo, je tady takovej zářez, který pak pasuje do tohodle. Pokud se v tom někdo vyznáte, prosím, tady máte vnitřní součástky. Kladívkový systém nějaký. Je docela fajn, že tady ten systém a tady ta rozborka se dá dělat, i když nemám nabito. Jo? Nemám nabito, jak vidíte, kladívko je tady nahoře a i přesto můžu dělat rozborku na rozdíl třeba od Glocka. Zpátky, jinak hop-up je tady, úplně klasický, kolečka. Zpátky zborka se dělá tak, že zasunu tady do přední části, zmačknu zase tlačítko, zacvaknu. Už v základu má tady nahoře AAP01C rizlištu pro připevnění po případě nějakého kolimátoru. Je to fajn, ale pro mě je prostě pistole a nevím, jestli bych zrovna takhle přidělávala nějaký kolimátor. Kdybychom se měli srovnat AAP01C s nějakou zbraň velikostně, tak ideálně je na to Glock 17. Když si ty zbraně srovnáme podle délky, tak délkově poměrně sedí. Horní část zbraně upper vypadá, že jsou velikostně stejné. Když se ale přesuneme a zakryjeme si je vzájemně, tak vidíte, že AAP01C má trošku jinou stavbu.
A to konkrétně, tady když se podíváme na tady tu část, pokud správně říkám, tak je to lučík, tak ten je dost posunutý a zároveň, když vám to otočím, tak Glock 17 má mnohem dál pistolovou pažbičku. Když si to porovnáme v ruce, tak když se podíváte, tak AAP-01C má tady to poměrně prodloužené například oproti právě Glocku 17C gripově. Upřímně nevím, co se mi drží líp. Tady tohle mi upřímně moc nesedí. Poměrně mi to v ruce klouže. Tady ta část mi taky v ruce klouže, tady to už se dá. Takže to je jedna z věcí, které asi nejsou podle mě úplně jako v pohodě. Ten grip mi prostě nesedí. A AP-01 to měla trošku jinak vymyšlený. Tam zase mi poměrně vyhovuje tady ten grip. Ten vepředu mají pořád stejný a tady ten na boku mi vůbec nevyhovuje, ale aspoň vzadu se mi to drží o trochu lépe. Takže takhle bychom měli porovnání s ostatními zbraněmi, které se tomu mají a dají se tomu jakž tak rovnat. Když se na to podíváme cenově, tak tady ta pistole teď v předobjednávce na Anarius stojí 2100 korun a tady ty Glocky jsou teď už o něco dražší od 2300 až po 2700, záleží jaký model, generaci a všechno tady to okolo, tak si vyberte. Pokud se na to podíváme papírově, tak AAP-01 oproti AAP-01C by mělo mít asi o 5 metrů za sekundu vyšší ústěvou rychlost, tudíž AAP-01C by mělo mít 100 a AAP-01 by mělo mít asi 105 metrů za vteřinu. Délky jsou už dosti rozdílné. AAP-01 má nějakých 230 mm a AAP-01C 180. Vzhledem k délce této pistole musí být kratší i vnitřní hlaveň. AAP-01 má 129 mm a AAP-01C 85. A gramově, paradoxně, AAP-01 by mělo mít 660 gramů a AAP-01C 670. Já to teď nezměřím, protože AAP-01 tak je něčím osazená a nemám ji tady v té základní konfiguraci, takže vám to bohužel nemůžu ověřit. Dost už bylo ale kecání o tady té zbrani, teď už se jdeme podívat, jak krásně nám střílí v porovnání právě s Glockem 17 a AAP-01. Střed, všechno šlo buď do pětky, to máme jednou, a nebo do čtyřky. Rozptyl je poměrně velký, ovšem střílíme na poměrně velkou vzdálenost. Tento test vypadá o poznání lépe. Máme tady třikrát zásah do pole číslo 5. Čtyřikrát a jeden zásah do pole číslo 3. Máme dostříleno, v závěru nic není, závěr se nám nezasekl, je to tím, že je stále trochu chladněji. Máme tady poměrně velký rozptyl, může to být samozřejmě i mojí rukou. Tady byl asi, podíváme se potom, máme tady zásah mimo, zásah 3, zásah 3, zásah 4, zásah 4. Spoustu zásahů do čtyřky, tady předpokládám byl taky asi jeden. Neříkám, že zásahy budou svatosvaté, ale jak vidíte, jakmile jsem trochu věděla, už můžeme vidět zásah čistá pětka. Máme tady ucho za nula, hlava, dále tady máme krk, no, trochu pod krkem a následují dva zásahy
do čisté pětky. Teď zkusíme trochu rychlejší střelbu, přece jenom tam jsem trochu domiřovala, tak ať si dáme pořádný build drill. Stále to nemám ideální ty střelby, ani podmínky pro střelby. Tak, jeden zásah do pistole, následuje zásah do bodu číslo 5. Dostříleno, závěr se nezasekl, stejný problém jako u AAP01C. Jeden mimo. A vypadá to, že jediný. Pokračujeme zásahem do hlavy, druhým zásahem do hlavy, rameno, ruka. Střela jedna, střela dvě, střela tři, střela čtyři. A tady máme ještě nějaké neoznačené, takže to radši nechám být. Build drill, jeden mimo. Tady zásah. Tady zásah. A jestli to je tady zásah. Poprvé se nám zasekl závěr v zadní poloze, takže to je fajn, tak o to mi neříkej. Tak, nezasekl se nám závěr vzadu, takže za normálních okolností bychom stříleli bez výsledku. Natáhneme, zatažený, závěr se nám sám sklapl dolů, zajímavé. Osobně mě velmi zklamal výkon. Co mě ale hezky potěšilo, tak jsou právě světlovodní mířidla. A například reloady se mi s tím dělaly hrozně fajn. Nevím, jestli je to nějakým úhlem pažbičky, ale když pomineme to, že já nejsem odborník v tomhle a úplně ty reloady všechny dělat neumím a co si budem, taky mám levý ruce, tak si myslím, že zbraň jako taková střílí fajn. Reloady se s ním dělají pěkně, ale samozřejmě je to hodně individuální, protože každý je zvyklý na něco jiného, každý má trošku jiný grip a každý prostě je jiný, takže samozřejmě musíme si uvědomit, že mě to sedí, ale vám to třeba sedět nemusí. Pokud ale někdo hledáte něco podobného, například právě k Glocku 17, něco trochu lehčího, taky na stejné zásobníky, tak AAP01C je fajn, když pomineme výkon. I po mém ukončení tady toho videa, prosím, toto video nevypínejte, protože na konci budete mít soupis a hodnocení této zbraně mnou, takže ať vám tady to určitě ještě neuteče. Nezapomeňte dát like, odběr, komentář, zvoneček, však vy už to znáte. Mějte se moc krásně. A zatím, čau!